Tak zdravím všechny diváky, kteří se na mě koukají. Jmenuji se David Novák, chodím do 5. třídy, je mi 11 let a bydlím v Chropini. Jezdím sice na chropinské takové malé rampě, ale celkem slouží. Chtěl bych vám podrobněji přiblížit moji koloběžku, čili popsat. Tak, řídítka do tvaru obráceného trojúhelníku s takovým výhrbkem, objímka dvojková, vyplněné černé kolečko, pek modrý s nápisem Slam jako značky Slam Scooters, což je moje koloběžka, hlavové složení, zaoblený držák hlavového složení a desky, modrý pek druhé černé kolečko a brzda, která nedrnčí s nápisem Slam Scooters. Normální koloběžky sice mají brzdu, které drnčí, ale tahle je v pohodě. Tak, chtěl bych vám předvést nějaké triky. Tak, můžete se na mě koukat kdykoliv